Takže čau čau, vítejte u nového pořadu a jak už vidíte, jsme docela v jiném prostředí a budeme se učit souběžně i s tím, jak já se budu učit C++. Takže jako první, já už jsem si tady vytvořil, ale vytvoříme to teda znova, takže dáme new, dáme Win32 console application, to nám prozatím bude stačit. Dáme si jméno třeba YouTube 1, OK. Yes. Tak, dáme next. A tady musíme dát mp project a finish. Tak, teď klikneme tady v Solution Explorer na Sources Files. Pravým tlačítkem dáme Add a New Item. Teď si vybereme C++ file, pojmenujeme si to například YouTube 1, znova. Tak, a už tady máme už můžeme vlastně psát, už můžeme vytvářet. Tak a co se teda dneska naučíme? Dneska se naučíme, jak napsat Hello World. Jo, to je taková základní aplikace nebo program, dejme tomu. A ten vám vlastně vypíše do CMD, to je příkazový řádek, tak vám do příkazového řádku vlastně vypíše, co vy chcete, nějaký text. A tak si to teda uděláme. Teď ještě, když nad tím přemýšlím, nevím, já si asi budu muset dát jinou, jak se jmenuje, jinou klávesnici, jako anglickou, protože tady v té české, když zmáčknu Ctrl, Ctrl Alt X, tak nemůžu psát tohle. Teď to mám teda skopírovaný, jo, jinak bych to nemohl psát. Takže tady tu vězičku, include, a teď tady pomocí Ctrl Alt a takhle u písmenka M máme tady to tlačítko a napíšeme tam IO stream. Tak a znovu takhle uzavřeme. Tak, teď dáme znovu include, ale tentokrát tu nebudeme dávat do těch šipeček, ale do takhle těch uvozovek. A tady napíšeme konio.h a znovu uzavřeme. Tak, teďkon tak, teď napíšeme tohle. Já vám nebudu vysvětlovat, co tady to všechno znamená, protože jo, tady, pardon, tady nemá být možný číslo. Tak já vám teď to nebudu vysvětlovat, protože to by bylo hodně na dlouho, protože já sám to sotva chápu. Možná, jestli uděláme někdy díl takový ten teoretický, kde si řekneme všechny tady ty různé věci, co znamená a tak, jo. Prostě tady to na začátku, to já dělám automaticky, že tam tady to prostě vypisu, bez toho, abych nad tím přemýšlel. Teprve ten program nás bude zajímat, ten si teprve vysvětlíme, ten vám už vysvětlím. Tak teď vlastně děláme hlavičku nebo takový ten začátek toho programu a teď vlastně od toho se to bude odvíjet. Tak. A teď už vlastně uděláme si takový ty spojený závorky, tady ty. Takhle a ještě tu ukončovací. V těch, co je uvnitř, tak to je prostě ten program. Tak a teď už můžeme psát. Takže co my chceme? Chceme, aby se nám ukázalo v tom výstupním zařízení, což je pro nás teď monitor, tak aby se nám tady ukázalo třeba ahoj YouTube. No, dejme tomu. Takže vypíšeme cout. Tam nás vlastně zajímá, aby jsme tomu porozuměli, jenom to out znamená ven. Jo? Takže potom dáme mezeru a dvě tyhle ty čárky, což znamená, jakoby, že ten proud jde do toho cout, ne z něj. No a teď si dáme do uvozovek, co tam chceme. Takže ahoj YouTube. Jinak vždycky se setkáte, že tam je napsáno Hello World. Tak a teď už to jenom uzavřeme tady středníkem, myslím, že se to jmenuje. Tak a proč jsme si tady vlastně, kdybyste narazili, jak se píše Hello World, tak tam tahleta knihovna nebude. Bude tady možná reload 0, myslím, že to bylo reload, asi jo, bylo tam reload, já už to nepoužívám, protože mi to vždycky jenom probliklo to okno. Takže si tady přidáme tuhletu vlastně knihovnu, nebo no, dejme tomu knihovnu. A z ní si vezmeme příkaz get, jako get charakter a takhle prostě necháme volný závorky a znovu uzavřeme,
takhle znovu uzavřeme tím středníkem. No a vlastně teď už máme hotový. Tak, teď vlastně co uděláme? Tady na to klikneme pravým a dáme kompilovat. Teď tady se nám ukázalo, že to je v pohodě. Jo, tady vidíte 0 failed. Jinak by se vám tady něco ukázalo. Jo? Dejme tomu, že třeba tady změníme písmenko na velký a dáme to znovu kompilovat. Tak vidíte, že tady už je porucha a jinak vidíte, že to nemůže identifikovat a vám to píše co. Ale když na to dvakrát kliknete, tak tady máte takovou ikonku a vidíte, co jste udělali špatně. Takže přepíšeme zase na malý. Dáme kompilovat a už to zase máme v pohodě. Tady opravdu záleží na mezerách i na velkých malých písmenkách, na to si opravdu dávajte velký pozor, je to dost důležitý. Tak, no a teď už dáme debug, build solution, tím vlastně vytvoříme ten exe program, který si vlastně potom budeme moct vzít, já vám to potom ukážu. No a teď když už dáme tady start, tak vidíte, ahoj YouTube. A teď vlastně čeká tenhle catch na to, až zmáčkneme enter. Jo, teďkon, nebo cokoliv vlastně jiného. Tak a tím se to vlastně uzavřelo. Takže teďkon, když bychom šli do dokumentu, kde mám dokumenty, tady jsou dokumenty, a šli bychom tady Visual Studio a Project, tak tady už vidíte, že něco málo mám. A tady to můžeme vymazat, to jsem předtím zkoušel. Máme tady YouTube 1, máme tady debug, že jo, tady podle toho debug. No a tady už máme v exe, vidíte, ahoj YouTube, a můžete to někomu poslat. Můžete mu tam klidně napsat něco dlouhýho, dejme tomu, že já, co tady mám, no tady jsem něco koukal, tak dejme tomu, že tam třeba chci dát tenhle ten text. Jak tak už podle tohohle vidíte, že natáčím bandicamem, tak a mohli bychom si tam klidně místo toho šoupnout tohle. Jaj, tady je toho nějak hodně. Information, blablabla. Vlastně teď bychom mi museli všechno nastrkat, aby to bylo zatím, jo, takže já se s tím tady nebudu patlat, prostě nechám to, co tam je a ostatní vymažu, jo, jinak kdybyste to chtěli, tak musíte mít všechno zatím. Tak, a teď, kdybychom dali kompilovat, tak by mělo být všechno v pořádku a nemělo by se nic pokazit. Oh, tady this video is uploaded after being recorded through Bandicam without going through the re-encoding process information vejtečka. Jo, přesně to, co tam je. My to zase změníme na ahoj YouTube. No, takže tohle to je takový největší základ, který byste měli umět a hlavně vědět, co to dělá. Jo. Tady na tom není vůbec nic složitýho. Tady je opravdu jenom to C out, který vám vlastně ukazuje nebo označuje, co se bude dít. Takže tady se bude dít to, že jde ven na výstupní zařízení, což je ve výchozím módu monitor, a vlastně tohle označuje, že tohle, co je zatím, jde do toho. Jo, takže to jde vlastně do toho monitoru. A tady to vám jenom počká vlastně, dokud něco nezmáčknete, myš teda nefunguje, musíte dát něco na klávesnici, to se zase bere jako defaultní. Tak a to už je teda opravdu všechno, ještě se na to můžeme podívat, tady ahoj YouTube, jednoduchý, tady to je opravdu jednoduchý základ. V příštím díle bychom si vysvětlili proměnný a nebo něco si řekneme o binárce, což je vlastně dvojková soustava, který rozumí vlastně počítače, že? Protože tady tomu oni nerozumí. To je jenom programovací jazyk a pak se musí přeložit na binárku, co jsou ty jedničky a nuly. No a já se s vámi teda loučím a doufám, že se vám tohle video líbilo, je to trošku jiný styl, jste zvyklí, a držte mi palce, aby mě to bavilo. Takže čau.